Normální anti-youtuber speedrun, já jsem točil na hlavní Freakskuta a tady jsem ale si všiml, že udělali 4minutový rozhovor s nějakou OF tvůrkyní, tak se podíváme, co tady říká, protože tady mluví tady o nějakých exkrementech, musím být slušný na začiatku videa. Na Sibiřana som chcel urobiť už asi pol roka reakciu, pretože občas hovorí o, tiež v úvode videa budeme ešte slušný, o holkách, ktoré robia tie platformy platené a podobne celkom nelichotivo. A rád si ho pozriem, lebo občas sú tie videá dobré, občas vie velice dobre sundať tie rôzne zbytočné influencerky a podobne, to ma baví. A tuto by som chcel skôr ako reakciu to pojať tak, že niektoré veci, ktoré samozrejme ako človek, myslím on, ktorý nie je z tohoto biznisu, na rozdiel napríklad odo mňa, že by som dal trošku na pravú mieru, hej? Len aby sa tu nešírili nejaké trošku veci mimo realitu. Takže poďme si to pustiť, čo to tu je. Mimochodom holku poznám, je to moja známa. Na tejto premiére som bol a film to bol naozaj super. Naozaj super, jako doporučujem si ho pozrieť. Po premiéře, jak se cítíte? Rychlost. Skutečně nervózně, ale sama vnímám. Jo, premiéra, počkej, on byl nějaký ten film nebo dokument, že o těch OF holkách. Já jsem viděl jenom nějaký rozhovor vlastně s režisérkou, producentkou, scénáristkou, nevím, vole, s nějakým dramaturgičkou, vole, kdo ví. Ta Borka z nich dělala úplně chudinky z těch holek. Bárou režisérkou, predpokladám. To, že jsem do toho dala to, co jsem chtěla do toho dát a zároveň jako poslat nějakou message divákům, holkám. Jakou? Mě fakt zajímá, co za message si chtěla poslat. Pokud to nebyl message, neprodávejte svoje tělo, svoji důstojnost, svoji budoucnost za pár korun, tak to je špatná message. Který nad tím přemýšlejí, nad tím Nedělejte to. Doufám, že to řekne. nad tím, dejme tomu, biznesem, ale sama vnímám to, že jsem do toho chtěla vníst trochu víc, jako nějaký hloubky, toho, jak to OF tvůrkyně vnáší hloubku, ty vole. Nejenom, že to je hodně ironické, ale zároveň to je... nebude to Sokrates úplně. cítím já a jak to jako ve výsledku je doopravdy za tou oponou. No, podľa mňa bolo myslené to tak, že až veľmi brutálne syrovo vlastne dala najavo v tom filme, trošku spoiler, že vlastne sa jej akoby úplne tam nedarí. A vlastne ona sa akoby obetovala v tomto zmysle, že teda ukáže tým holkám, ktoré to kúkajú, a to je najskôr tá message, to bolo myslené týmto a potom je to v poriadku, že mať OF-ko neznamená automaticky proste zarábať strašné prachy. A keď toto bola myšlienka a obsah tej message, tak potom je to podľa mňa velice bohulibá činnosť. Správně jsme Hodně specifické. pochopili, že už nepůsobíte na platformě OnlyFans. Takže působí. Takže kdyby nepůsobila, řekne nepůsobí. Působí. Očividně. Ale víš, co nehoří? Že, a to je to, co se snažím varovat ty holky tady předtím, ty vole. Měsíc můžete postovat a říct si, dobré, nevydělává to, nebo není to pro mě cokoliv, no ale už tam je měsíc, jako uvědomuj si to, už tam je měsíc svého kontentu, ono už to je na internetu, ono už to je spojené s tvojím jménem a může se snažit sebe více z internetu, to nedostaneš, protože někdo na Redditu, někdo na Discordu, někdo kdekoliv, vole, tak to Vždycky hovorím, že najhoršie urobí holka, keď urobí jednu scénu a potom si to rozmyslí. Tam garantujem, že tú jednu scénu budú hľadať úplne všetci spolužiaci, všetci kolegovia v práci. Proste každý, kto o nej počul, každý kamarád jej kamarátky, keď sa dopočuje, že vieš o tom, že Diana pred 10 rokmi robila to a to u toho a hneď idú Reddity a všetky ruské servery, Varezy a neviem čo a 100% to niekto vyhrabe. A to je taký záujem to spustí, že keby radšej pokračovala a povedala, že na to je hrdá, že to je v pohode, tak by to bolo menej zaujímavé pre týchto content hunterov, alebo jak to nazvať, hej? bude pořád mít. Proto se snažím fakt ty holky varovat kluky předtím, aby to ani nekupovali, že pro většinu kluků nebo chlapů, tak to je nějaká berlička, protože se nedokážou sehnat holku v realitě, protože nejsou zajímaví, protože mají nějaké problémy a místo toho, aby cokoliv z tohohle řešili, tak si to radši ulehčí tímhletím. Fakt jako malé procento je, že si koupí jednu holku za půl roku, podívají se, protože zajímá, jak vypadá, vole za 5 éček, víc do toho nedají, žádné ty bonusové videjka si nekoupí a konec, jako v ten moment to asi jo, klidně to dělej tohleto, to jako co už ty vole. Ale v moment, co to máš jako nějakou berličku, v moment, co to máš jako nějakou substituci té reálné pomoci, to je hrozné a zároveň Dobre, ale to je už to samé, ako keď už žereš Xanax, hej, to je ako, keď už to považuješ za real a už si na tom takto, tak už potrebuješ odbornú pomoc, už aj tak ako. ty holky se snažím varovat předtím, aby to nedělali ani nezačínali, protože většina z vás neuspěje, to je statistika. My máme ty procenta, vole. Průměrná vyplata v Česku je snad 8 000 korun. Jenže máš kámo, kolik lidí, co tu vydělává 1 200 000, 300, 100 a pak tu máš holky, co vydělají 2 000. A ty holky nahoře to hodně dají nahoru. V Americe to je snad 10-12 000 korun v přepočtu, jenže tam jsou lidi, borky, které udělali 1 000 000 korun za měsíc. Takže vole, většina holek je tady, průměr je někde tady
A tam ty jsou úplně v nebesí. Nedělejte to, nevyplatí se to, ani to neskoušejte, protože už potom budete všude zaznamenaný na internetu do konce života. Může vás to kousnout do prdele. Holka, ktorá to robí, podľa mňa tak trošku, prídeme k tomu ešte ďalej v tom videu, ktorá to robí trošku seriózne a venuje sa tomu, tak podľa môjho názoru by mala dosiahnuť na 20 až 30 mesačne a musí si každý zvážiť, či mu to stojí za to alebo nie. Podľa mňa 20 až 30 určite nie. Keď už teda to robiť, tak už teraz za ako fakt akože veľké love, ale toto asi samozřejmě nie. No. V Česku to ještě tolik vidět není, ale v Americe to jde krásně vidět, tak strašně holek to kouslo do prdele. Když chtěli jít na jakoukoliv pracovní pozici, tam si je stačí vyhledat a najdou to. Působím, ale nevnímám to za... Působí, vole, super, tak to je message jako debil, holky, nedělejte to, já to dělám, ale nedělejte to, holky. Zároveň jako něco, čím bych se chtěla jako nadále ubírat do budoucna. Je to... Tak to nedělej automaticky hned teď. Jo, a to je ten problém, že ona nemůže jen tak přestat, protože samozřejmě jako běžnou práci asi seženeš, ale můžeš jít do práce za 30, anebo dělat tohleto za 200. A když máš stejně, vole, zlomený a zničený život tím, tak... To něco, co mi třeba může otevřít cestu. Je to OF ti může otevřít cestu, no spíš nohy. něco, co mi pomohlo v rámci vnímání sebe sama. Kámo, tohle je taká pína! A v rámci vnímání svého těla, své přítomnosti, to je... Není to samozrejme najlepšia cesta, ako zmeniť vnímanie sebe sama, ale ako side effect musím povedať, že to funguje určite, pretože u niektorých holiek, ktoré boli šikanované okolím za výzor a potom zrazu zistia, že, pretože žili v nejakej svojej bubline a potom zrazu po vkročení na internet, akýkoľvek Instagram, OF, to je jedno, nejakú komunitnú záležitosť, si tam vlastne každá nájde svojich fandov. Úplne každá. Môže mať 200 kg, môže proste mať 60 rokov, môže proste byť úplne akákoľvek kombinácia tých z hľadiska mainstreamového vnímania krásy, akože negatívnych elementov a nájde si. A potom zrazu vlastne zistíš, však vlastne ja som na tom tak zlé, teď tuto proste platia, píšu mi, chcú proste privátne videá, neviem čo. Verím tomu, že toto akoby môže pomôcť. To neznamená, že by som to holke, ktorá už je aj tak rozbitá psychicky, doporučoval, lebo to už zase môže potom rozbiť akože naopak. Toto je to napraví a rozbije to niečo iné. Takže ja to akoby neobhajujem. Len hovorím, že áno, v dobrej konfigurácii a konštelácii hviezd to môže možno pomôcť niekedy. Pomohlo s tvým tělem. Víš proč? Protože ti tam, vole, zoufalci píšou ty, vole, protože si pro ně bohyně, protože oni jsou extrémní zoufalci, co ženskou neviděli v realitě. Jestli ti tohle pomáhá, vole, tvému sebevědomí, tak je to smutné. A hodně holek potom na internetu, celkově na internetu, protože chlapů zoufalců je dost. Opravdu hodně na internetu. Holka, která v realitě, dle mého názoru, je prostě ošklivá. Většina lidí by se zhodla, že ošklivá. Ale na internetu vždycky najde někoho, kdo jí bude simpovat a pro koho ona bude volet úplně nádherná. A to jim zvedne sebevědomí a přenese se to do toho. No nejde o to, že na internetu. Ide o to, že on sa hovorí, že každý človek má na svete vlastne tú svoju dvojičku toho partnera, ktorý vlastne ju alebo jeho žerie presne takého, ako je. Aj s jednou rukou, hej? A vlastne bez internetu to je ako nemáš moc šancu ako nájsť, preto fungujú siete ako Tinder a podobne, kde mimochodom veľa ľudí normálnych z môjho okolia, ktorí sú dneska manželia, majú deti a podobne, sa našli na Tindri. Prekvapivo. Takže nie je to automaticky, že na internete, to neznamená automaticky, akože je to zlé, hej? No kde inde dneska ako na internete, že čo pôjdeš na stromovku, behať a kričať, ja som tu slobodná a hľadám chlapa, vieš. To, co jsem hodněkrát viděl, že v realitě nemoc hezká holka, hnusná vyloženě, tak má ego jako prasa, myslí si, že je něco více než ostatní, protože jí, vole, simpou lidi na internetu. Same sedí tady. Ano, ty můžeš mít větší sebevědomí. No dobré, to už zase, ano, toto tiež nemám rád, ale to už je zase ako ten druhý extrém potom, že ja som to zažil v praxi veľakrát, keď som fotil u nejakých produkcií a prišla tam Američanka, o ktorú by si kolo neoprel, ale mala veľa followerov, tak produkcia proste okolo nej budeme chodiť po špičkách, pretože čo si tuto Marlena povie, to robíme, pretože proste ona má veľa followerov a my to potrebujeme. Samozrejme, toto je choré. Ja teraz hovorím trošku o tej tíne, že ju poznám a tam to takto není. A takých tín je podľa mňa strašne veľa.
vždycky nájdeš nejaký extrém. Vždycky. Ale to je ako keď reagujem na nejaké politické videá a začne niekto džubať do liberálov, že chodia na Pride a tam si dajú, neviem, proste masku prasaťa a chvost do zadku alebo niečo, tak na to poviem, že podľa toho úplného extrému nehodnoť celú skupinu a celú situáciu. Hej. Úplne rovnako môžem zobrať u konzervatívcov katolického kňaza, ktorý zneužíval chlapčekov a povedať, že no pozri sa, konzervatívci, aké sú to proste úchyláci proste. Hej. To nie je možné takto brať. Takže áno, tieto extrémy tam sú, možno sú o niečo častejšie, berem, ale nie je to, nemôžeme toto projektovať na celú túto problematiku, tak by som to povedal. Vědomí můžeš mít větší proč, protože ti lidi sympou na internetu, ale to, že tě 100 zoufalců z tebe dělá královnu, neznamená, že ta královna si to první věc a druhá věc není to úplně nejzdravější způsob nabrání sebevědomí. No dobré, ale to platí potom aj na influencerky normálne, jako normálne proste. Včera barmanka, dneska proste hviezda Instagramu, lebo všetci jej tam tie vyretušované fotky z toho jedného úhlu naučeného proste lajkujú a sú nadšení. Toto není problém len holiek z OF zase, nech sme spravodliví, dobre? To ako berem. Protože ty sama sebe si nějak nezlepšila. Ty jsi jenom našla lidi, kteří jsou více zoufalí. To znamená, ty jsi tady a chlapí, co jsou taky tady, tak ti neříkali, že jsi nádherná královna. A ty místo toho, aby si šla tady. A oni ti pak řekli, ty jsi nádherná, protože... Dobré, ale mohla tam naštartovať nejaký proces. Hej? Konkrétne viem o Tíne, ale aj o ďalších holkách, že tým pádom, že zistila, že vlastne vôbec je nejaká šanca, že by bola pre niekoho star, tak si zrazu povie, OK, poviem príklad, hej, takže tým pádom má zmysel, aby som začala chodiť do fitka a bude to ešte lepšie. Nebude to 1, 2, bude ich 20, ktorí budú nadšení. Má zmysel, aby som schudla, hej, zhubla pre Čechov. Schudla je ako z peňazí, ale chápeme. Takže ako môže to naštartovať nejaké také procesy, by som to úplne neodsudzoval. Si nad nima. Ne, tak ty si zůstala tady, ale vybrala si tyhle ty chlapy. A protože jsou zase níž, vole, to jsou ti zoufalci, tak ti říká, jak si nádherná, protože tě tak vnímají, protože jsou to... Dobre, ale zoufalci chlapi, to by som mohol rozprávať proste o 3 ráno v bare, máš úplne rovnakú skupinu. To nemusíme ísť na OF-ko a proste riešiť problematiku OF, to sa potom bavme o zoufalcoch chlapoch, ktorí sú všeobecne zastúpení úplne všade. Od fitka, cez bar o 3 ráno, cez strip klub o 4 ráno, cez internet, Instagram, proste všade. Ja, keďže žijem medzi holkami, tak ja bohužiaľ častejšie, ako by som rád, vidím, čo im chlapi píšu a niekedy si úplne hovorím, ja snad normálne zapriem, že som z tejto skupiny, akože chlapov, pretože to je taká hanba, taká ostuda, že potom sa divte, že nemáte holku len na OF-ku. Hej, to je jasné, samozrejme. Takže ten problém je všeobecný. Zoufalci. Nevím, kámo, pokud chceš si zlepšit sebevědomí, ty vole, pracuj na sobě psychicky, nejlépe s pomocí terapeuta, pracuj na sobě fyzicky a to je to nejzdravější, co můžeš udělat pro sebe. Protože co se stane, když ona přestane, vole, mít ty simpy? To sebevědomí se zase vypaří, protože, vole, očividně, když neměla sebevědomí. Dobrý point, ale hovorím, môže začať vďaka tomu cvičiť, niečo so sebou robiť. Na tom OF-ku, mimochodom, jeden zásadný point, akože OF-ko nerovná sa porno automaticky. Poznám veľa holiek, ktoré majú OF-ko preto, lebo napríklad im Instagram maže normálne umelecké fotky, takzvané akty. Hej, bohužiaľ je taký svet dneska. Takže ona si povie, dobre, tak OK, tak založím si OF-ko, tam ma nebude nikto s tým proste prúdiť a zrazu zistí, že tam vlastne na tom dobre zarába, no tak ako, vieš čo, no, ty robíš reakcie, vlastne už aj ja robím reakcie, aj keď som hovoril, že to nikdy nebudem robiť, ale potom ťažko vytýkať holke, že keď sa fotky, akty pekné, ktoré ešte pred rokmi mohli byť na Instagrame a teď kvôli zmene rules, ktoré sa stále menia a pritvrdzujú, bohužiaľ nemôže, tak to má na nejakom OF-ku alebo iných nejakých podobných sieťach a že niekto jej za to platí, tak predsa za to by som ju ako zase neodsudzoval na druhej strane, hej. Z reality předtím, tak nebude mít ani teď. Takže odstraníš OF, vole, tvoje příjmy půjdou do prdele a tvoje sebevědomí půjde do prdele. Takže to vůbec není zdravé. Mezi tím, co když by si pracovala na své psychice i fyzice, tak a Áno, pokiaľ jediná zmena bude len to, že mám OF-ko a tam 3 Pakistancov, ktorí proste mi tam budú šudliť sebevedomie, tak potom áno. Akurát to už tá holka je potom stratená, keď je toto stačí. Ja si myslím, že
Teda keď už, tak ju to môže nakopnúť, aby niečo robila napríklad. Hej? A keď to je OF-ko, budíš. Keď tam nerobí porno s černochmi, tak akoby stále je nejaká cesta, ako z toho vydojiť nejaké pozitíva pre svoj život. Tým nehovorím, že to doporučujem niekomu, len proste kto chce napríklad predávať fotky alebo nejaké pekné softové videá, ktoré nejdú na Instagrame, ako do toho by som kľudne išiel na mieste tých ľudí. Úplne kľudne. Teda ja na to nemám bohužiaľ postavu, ale myslím tie holky. Se stane, co se stane, tak stejně budeš sebevědomá, protože už si to vyřešila sama v sobě. Se cítím já, takže mi to pomohlo zvednout sebevědomí, pomohlo mi to na A to říkám, vole, ze zkušeností tohleto, jo? A aby to nějaký teoretik, ne, tohle reálně jsem zažil. startovat nějaký cesty, jak sama sebe vidím a pomohlo mi to v různých ohledech, protože jsem se vždycky vnímala jako něco nebo někdo, kdo je trošku níž než ti ostatní, ale tady tohle mi pomohlo v té... Jo, tak teď si myslíš, že jsi výš než ostatní, protože máš vole simpy, nebo kamo, jako dostat se k sebe? Ne. Nebudeme sa hrať, že nechápeme. Nepovedala, že výš, bola níž a teraz sa to v jej hlave asi zrovnalo. Toto by ešte ako nebol ten problém, podľa mňa. To je v pohode. Lásce skrz, vole, v podstatě bomba, kámo. To je fakt bomba. A je podle vás... To je message pro mladé holky jako víno. Jste nesebevědomé? Začněte dělat no. Tvůrky. Ešte raz, OF nerovná sa porno, dobre? To si musíme povedať toto. To sa tak ako, táto skratka sa robí často, pretože je pravda, že je to tam zastúpené akože hojne, to sa nebudeme hrať, že nie, ale nie je to automatika. Dohodneme sa asi, že Simona Krajinová nerobí porno, že? A je na OF a zarába na tom pekelne dobre. Takže tak. Kyně OnlyFluencerem? A může být i influencer, ale záleží, z jakého úhlu to vezme. Může influencovat mladý holky na tom, jestli si to založit nebo ne. Nezakládat, to není ani otázka, nezakládat. Jako pravděpodobnost, že budete ta, která vydělá ty 2 miliony měsíčně v korunách tady v Česku, je nulová, protože tady není žádná taková, co by vydělávala tolik. Bývaly samozřejmě dobré měsíce pro ně, ale není to stabilní, vole, a teď už to také není tolik peněz hlavně. A když už to je tolik peněz, tak vlastně polovinu a více dají, vole, agentuře, takže oni to reálně nevidí. To je první věc. A druhá věc, jestli pro vás jsou peníze, nějaká vidina peněz, která nejspíš ani nepřijde, ale vy to vidíte teda přednější než vaše důstojnost, vaše nějaká lidská hodnota, vaše vztahy s rodinou, vaše vztahy s blízkýma, to, že horko těžko si budete zánět přijít. Dobre, keď zoberiem, že teraz hovorí o Péčku, tak dobre. Samozrejme tam sú tieto riziká, ale opakujem, OF nerovná sa Péčko. Těle, který bude nějak normální, protože většinou tyhle typ, co dělají OF anebo točí něco, tak si nachází stejně smýšlející jedince. Proto já jsem sledoval podcast s jednou herečkou pro dospělé, tak její přítel třeba byl dealer, že jo. Že jemu nevadí, že on na to točí, no protože on dělá taky zajímavé věci. Protože není to jenom zábava, je to i práce zároveň. Je to nějakým způsobem, nejsou to lehce vydělané peníze, je to právě... Kámo, jsou to nejjednodušší vydělané peníze. Ano, psychický aspekt bude hrozný, ale do toho ty s tím jdeš, ty musíš vědět, že budeš... Ne, sú to ťažko zarobené peniaze. Bohužiaľ, ľudia majú predstavy naivné o tom, čo to znamená, ale k tomu ešte prídeme, pretože čo si pamätám, keď som to video preletel, tam bolo niečo, čo sa tohoto týka priamo. Si psát s úchylama, vole, a že tam budou nějaké problémy a že někdo může být vyšinutý, vole, může se to přenést do osobní roviny. S tím do toho máš žít, že ano, jsou to lehce vydělané peníze, protože jediné, co ty děláš, ty ani nemusíš mluvit, chápeš, ty jenom sama sebe vyfotíš, po případě teda nějaké reelská TikToky, dobře. Ale já vím, jak ty OF holky pracují, protože s pár jsem se znal. Kamo, to je 1 až 2 dny v měsíci. Ano, samozřejmě je to 12 hodin točení ten jeden den, vole, a pak, vole, třeba TikToky, reelska, další den, to je také 12 hodin. Ale je to 1, 2, 3krát v měsíci. Zbytek, vole, se jenom užívají prachy, tak co? Toto som chcel povedať, ako neviem si predstaviť, ako môže holka na OF-ku fungovať a robiť 1-2 dní v mesiaci. Je tam pár výnimiek z tohoto môjho, že si to neviem predstaviť. Jedna, čo ma napadá, je, že sa holka volá Kim Kardashian. Tak potom dobre. Tej stačí dať jednu fotku na OF-ko, keby si ho založila a už nič viac nerobiť a má isté, že tam pôjde hrozné bomby. Máme pár takých celebrít týchto, ktoré sa to prekvapivo urobili, nejaké reperky a podobne a proste milióny zarobili za jeden deň dolárov. To ale není ten prípad, že? Určite. Takže druhý prípad by bol, keby to bola, a možno zrovna ich ty poznáš, také 2, dobre, v tom prípade sorry, v tom prípade berem späť, ale to by teda bolo veľké šťastie, lebo to by museli byť holky, ktoré by tie 2 dní mali zabukovanú nejakú extra mega veľkú lokáciu, kde by fakt sa o 8 ráno naštartovala, o 10 večer by skončila, vyprodukovala by vieme, koľko potrebuje kontentu, aby to fungovalo, taká platforma.
koľko updateov denne, týždenne, aké videá, aké fotky a podobne. Takže by ten content, jak sa hovorí, nasekala za 2 dní, ale to by musela byť akože extra produktívna. Akože extra. Ja poznám extra produktívne holky a myslím si, že ani tie tam nie sú. Ale dobre, teoreticky si to viem predstaviť, povedzme teoreticky. Ale potom musí mať agentúru, ktoré to len takto pošle a tá sa o to stará a hlavne robí tie komunikácie. A to znamená, že tá agentúra jej zoberie od 60 do 80% zárobku. Ale holka, ktorá to robí sama a fakt pracuje na tom, aby to fungovalo, aby zarábala, čo ja viem, kilo pade 200 a to sú holky, ktoré ani nohy nedajú od seba, pozor. Poznám také, hej. Len sú nahaté, max. Čo je aj na nuda pláži, hej, dobre. Tak to je normálne práca. O 8 ráno otvorí notebook, zobere telefón a večer o 8 zatvára notebook a vypína telefón. A takto ide 5 dní, niekedy 6 dní a niekedy aj 7 dní. Hej? A potom, keď takáto holka počuje, ako to vlastne je ľahká práca, vlastne úplne pohodinda, dostáva tik do oka, pretože sa jej to zle počúva, to je jasné. Takže toto je trošku také dobré. Povedzme, že Sibiřan pozná 2 jediné holky v Českej republike, ktoré sú tohto schopné. Je zaujímavé jedno, že ja si myslím, že štatisticky som v tom biznise 20 rokov, buď to priamo, alebo aspoň idem popri a nepoznám také holky úplne. A zrovna túto chalani, ktorí sú proste nejakí influenceri, youtuberi, niečo, zrovna ich poznajú. Tak to je zaujímavé, ale nemôžem to vylúčiť samozrejme. Dobre, treba máš šťastie. Nie je to tak jednoduché. Hej, long story short, nie je to tak jednoduché, jak sa ľuďom zvonku javí. Hej, že ja pracujem v Perimarkete ako pokladní a tam tá holčina jede jenom OF-ko a za nic má peníze. Tak není to za nic. Hej. Možno tá pokladní si ešte viac odechne principiálne, pretože robí manuálnu prácu, pípá to a nejak to ide stále rovnako dookola. Nemusí nič vymýšľať, nemusí byť kreatívna, nemusí si prenajmať lokácie, nemusí riešiť proste agreement, že tie lokácie už dneska nejde, že ideš na Airbnb a točíš tam. Hej. Ty o ten content potom môžeš kompletne prísť, ty musíš hľadať proste Airbnb, ktoré to povoluje. Tých je stále menej a menej proste. Hej. Musíš už potom cestovať, pretože už ako content z paneláku na Opatové už potom nikoho nezaujíma po mesiaci 2, takže oni chcú potom vidieť akože pod palmami a tam a v horách a v rieke a v mori a neviem kde, proste content. Je to proste normálna práca. To je ako povedať influencerovi, neviem, pozerám Davida Lu, sa mi páči a vždy, keď vidím, jak robí super tie vlogy, tak ho lutujem, pretože ľudia si povedia, ten sa má, ten len cestuje a oddychuje, akože to je makačka. Darmo má kameramana, darmo má editora, podľa všetkého. Je to proste makačka. Nehovoríme, že to není práca. Proste je to práca. Co to meleš? Není to lehké je. A to, že nepočítáš s tím, že tam nastanou nějaké problémy, což nastanou, protože když pracuješ v tomhle odvětví, kde závisíš na zoufalcích, tak přijdou problémy, věřte tomu, že přijdou. Každá OF holka má nějakou zkušenost, vole, buď to se stalkerama, anebo s nějakýma úchylama, anebo něco, co šlo hodně přes hranu. Do toho nechoďte, pokud na tohle nejste připravené. Teda nechoďte do vůbec nikdy. A ty, co si stěžují, že je to náročné, tak toho si s tím měla jít. To je jako každá jiná. Není to práce jako každá. No z hľadiska toho, že je treba byť trpezlivý, že je treba vydržať, že je treba proste kalba, nekalba, vstať o 8, otvoriť notebook, niečo robiť. Je to práca v tomto zmysle ako každá iná. Samozrejme, myšleno takto. Ako ja rozumiem ten povzdych, na čo bol, ale v tomto zmysle, ako to ona myslí, to je proste tak. Minusy. Asi každá holka nad tím musí nějak přemýšlet, ale nedoporučila bych to nějak extra mladým holkám. Co je to extra mladá holka, jako jo, v 10 to nedělej asi, no, ty. Jenom kvůli toho, že by si chtěli vydělat nějaký větší peníze. Tak proč to začala dělat ty vole, kvůli sebevědomí? Místo toho, aby chodili třeba na brigádu. Chápeme to tak, že OnlyFans je platforma, kde sami sebe prodáváte jako zboží? Ano. Ano. Není to jako zboží, je to spíš... Ano, produkt. Vy nejste nic jiného než digitální produkt, vole. Já své názory prodávám jako produkt, nebo zboží, vole, nebo marketu tady jako produkt. Protože mě živí to, co říkám. Tebe živí to, jak vypadáš a co si vyfotíš. To znamená moje názory, můj mozek v úzovkách je... Otázka, no tak hodne holiek tam zarába tým, že sú na tom čete, že si píšu s nejakými ľuďmi. Samozrejme,
nalákajú na fotky, to je jasné, ale potom si napríklad len píšu a nič sa nedeje, hej, takže iného. Takže, ale samozrejme, áno, sú tam aj také, ako všade. Je to taký megamix. Ten produkt, u tebe to je tvoje tělo. A sorry, ale když sama na sebe, na své fotečky, na psaní s tebou dáš 50% slevu, tam to víc produktové být nemůže. Když se prodáváš, vole, svoji intimitu za 60 korun. Dávam len tak na ako básnickú otázku, že influencerky na Instagrame, ktoré sa tam vyzliekajú maximálne, ako to ide. Úplne maximálne proste. Čo ten Instagram povoluje, ale nemajú OF-ko, ale díky tomu, že sú teda prvoplánovo pekné a vyzliekajú sa maximálne, ako to ide, na ženu 100, 200, 300 tisíc followerov, a potom rozidú nejaký merch a nejaké spolupráce a podobne a zrazu sú vážené podnikateľky, nemusíme menovať, že? Tak to je akože OK, teda tým pádom, bo toto je akurát posunutie hranice. To tým chcem povedať, že keď už teda tu vlastne haníme holky na OF a podobných platformách za predaj, prvoplánový predaj tela, no tak to musíme zavrieť polku českého a svetového Instagramu. Lebo celý svet dneska je prvoplánový, hej. Ako Love Island je o čom? Veď si nehovoríme, že Love Island je o intelekte pre Boha, hej. Tak ako, no, tak to je také OF-ko v televízii akurát, hej. Kde sa akože úplne nevyzliekajú, lebo teda hrajeme sa, že to má stále nejakú úroveň, dobre? Ale to je celý rozdiel, akože tam i rozdiel není. Se levnější jak maslo. Jsem se díval, nekoupil jsem to teda, ale díval jsem se, že nějaké bioorganické máslo stalo 100. Ty si prodáváš za 60. Ty si doslova, vole... Len prístup, potom akýkoľvek content, tam stojí ďalšie prachy, len upozorňujem. O 9 korun dražší, než je chicken burger. Že prodávat emoce A ten mám rád, protože tam je ta omáčka dobrá. a prodávat nějaký bližší napojení. Super, prodávat emoce, no tak to je bombová cesta, vole, jak říct, že těma lidma manipuluješ a dáváš jim to, co chcou. A.k.a. jim lžeš. Protože když po tobě někdo bude chtít lásku, no ale ty tu lásku k němu necítíš, no tak mu budeš lhát a dáš mu tu lásku, přestože ji necítíš. Takže to je lež. A to je to, co říkám, že nesnáším na tom OF. Ty lži, manipulace. No lebo holky na Instagramu, ktoré si musia písať občas s followermi a tak ich všetkých milujú, hej. To je čistá pure láska, čistá. Se vole různé natlakové metody. Tady na vedlejším kanále rozhovor s Borkou, která dělala tu textárku na Slovensku, že si psala s těma chlapama, pak dokonce vedla tým jich. Sextaška se to hovorí, sextaška. Blablabla. A ta to krásně ukázala. Přesně to, co nesnáším na tom. A dělá to většina holek, protože mají incentivu k tomu to dělat. Může být nějaká ženská, co to dělá podle mě v úzovkách správně, to znamená nepropaguje si to na sociálních sítích, vole, kde jsou děti, zároveň nevyužívat tyhle ty nátlakové metody, lží, různé tyhle ty taktiky, podvody, jenže ta nebude vydělávat tolik. Právě protože když jí chlap napíše, miluješ mě, tak ona napíše, ne, já mám přítele, no tak ty pexi už nepřeplatí, nepošlej peníze. Poznám niekoľko holiek, ktoré to robili s priateľom verejne a tí chlapi ich chcú napriek tomu. To už bohužiaľ, že sú takí chlapi, co to už tá holka nemôže. To už jako sorry. Mezi tím, co vole, když bude říkat, ano, já na tebe myslím každý den, ráda bych za tebou letěla, pošli mi 1000 euro na letenku, tak to znamená, že to dělá většina holek, která už vydělává nějak slušně, protože musí, protože tam jsou ty peníze ve lži. No dobré, ale to je zase Instagram to isté, to by potom už, to hovoríme o tom globálne. Hovoríme globálne o holkách, ktoré klamú, aby niečo zarobili. Dobre, nemusíme to dávať na OF-ko a na holky, čo sú akože prvoplánové erosenky, jak sa neslušne hovorí, lebo to holka, ktorá ide akože len do plaviek a do prádla, vlastne robí veľakrát to isté. Akurát teda má Instagram Rules, jej nedovoluje ísť ďalej a nechce byť na OF-ku, aby práve si zachovala akože nejaký status. Ale inak robí to isté. Ti lidi tam hledají spíše nějaký pocit, že někam patří, že se někomu můžou svěřit, že někomu něco řeknou, zůstane to tam, někdo je vyslechne. Hlavně asi si myslím, že... Hej vole, ještě řekni to, říká ta nějaká OF šlejska, vole, že je terapeutka vlastně. Ti lidi tam hledají nějakou osobu, který se můžou svěřit, můžou jí říct své problémy, své strasti a všechno to bude mezi těmi dvoumi a myslím si, že... Hledají tam lásku. Především, samozřejmě máš tam lidi, kteří se svěří s problémy, ale především tam hledají lásku a ty tou lží jim ji dáš. Hlavně to odráží tu samou. To by som trošku videl ako prehnané vyjadrenie. Tam tá veľká časť publika proste sa ide odreagovať ako proste. Tak nejde na Pornhub, ide na OF-ko a my nebudeme hovoriť, že budeme tomu hovoriť PH kvôli algoritmu, že na PH sa hľadá láska, vieš čo, no. Tam sa hľadá niečo iné. Samotu v dnešním světě
A super, ale víš, kdo to prohlubuje? Přesně vy, protože kdyby, vole, OF nebylo, tak ti borci tu samotu mají důvod řešit, protože teď nemají důvod řešit. A to samé ale s snímky pro dospělé. Chlapi nemají důvod, vole, hledat si přítelkyni nebo aspoň nějakou holku, kvůli tomu, že je jednodušší otevřít si, vole, internet. Kdyby to nebylo, jak by si najednou hledali ty holky, protože by neměli jinou možnost. A tím neříkám, ať se to zakazuje. Já nejsem pro zákaz, já jsem pro edukaci. Počkaj, tak ja mám vo svojej bubline teda kamarátov rôznych, ale žiaden nemá ako prekážku vzťahu v reálnom svete to, že môže mať aj internet a tam si hľadať nejaké virtuálne v úvodzovkách kamarátky. O tom takto úplne neviem. Možno som to nepochopil teraz. Proto to tady říkám. A ta samota právě cílí na ten internetový život, protože lidi se svěřují rádi tomu, kde můžou A proto to dělám, aha. být jakoby inkognito. Jo, takže jakoby skrytí a můžou se svěřovat, můžou říct cokoliv, co je třeba za ten den naštvalo, nebo co jim za ten den udělalo radost a můžou se... Já nemám rád, když o tom takhle ty mluví kvůli tomu, že oni to říkají, jak kdyby to byla většina. Ne, vážně většina lidí ti nepíše, dneska se stalo tohle, dneska tohle. Ne, většina napíše, miluješ mě, já tě miluju, pošli mi tohle, pošlu ti 50 €, když mi pošleš tohle. Hovoríš, ako by si do toho videl, do tých komunikácií. Ježiš, ty si to nejnádhernější na světě, prosím, můžu tě vidět, pošlu ti 1000 € na letenky, tohle se děje. Někomu, kdo to neodsuzuje a kdo je vyslechne. Představte si, že jste s člověkem, který vás nezná a vy mu normálně podáte rukou a řeknete jméno, příjmení, případně nick a kolik vlastně stojí členství u vás. Co může tam očekávat? Tak já jsem si spíše vždycky s těma lidma pobavila o tom, jaký měli den, proč jsou na té platformě, co tam hledají, jestli tam hledají vyloženě erotiku, nebo tam hledají nějaký spojení, nějaký porozumění. Jak se jmenuje, vole, Tynix, jdu si najít na TikToku. Takže no podle tvého Instagramu vidím, že to, co říká, že ježiš. Počkej, máš tu nějaké reelska, vole, takové ty typické, a hlavně Borka má 4000 followerů. Když máš tu ty typické reelska, vole, má tu čistě ero reelska, takže to je prostě polonahá, anebo ještě i méně oblečená. Keci! Takže spíše se s nima pobavím jako kamarádka, nehledám tam jako vyloženě... Jo! Dobrý, jasně, no nic za. Jo, komentáříky nějaké? Jo, žádné. Jo, pobavíš se spíš jako kamarádka. Vole, celý Instagram, v podstatě jedna velká zadnice. Aha, jo, to sedí, jo, to dává smysl, jo, a to je pravdivé, vole. Já vám děkuji za sledování, to je fakt hrozné tohleto, vole. Borci, nestojí to za to. Je to rychlejší, je to jednodušší hlavně, já to naprosto chápu, vole. Je to rychlejší, je to jednodušší, než si hledat holku, vole, randit, cokoliv, ano. Nebo pracovat na sobě, abyste se líbili holkám, samozřejmě. Ale není to lepší, ty zkratkovité cesty nikdy nejsou nejlepší cesty a nikdy hlavně vás nikam neposunou. A holky, ty vole, pro boha, jestli si chcete zvědat. Áno, súhlasím, že zkratkovité cesty človeka nikam neposunú, ale nemyslím si, že nutne sa ísť pobaviť na tieto typy webov znamená potom prekážku, aby bol človek ako normálny a chodil do fitka a zlepšoval sa a podobne. To je proste, no tak nejde do kina, ide na OF-ko, no proste, tak si nejak odfrkne, ne, no. To je ako keď človek listuje jak blbec unavený po práci na Instači, dookola scrolluje, no tak to tiež není typ činnosti, ktorá ťa privedie k Harvardu, že? Alebo k niečomu vzletnému. Tak takto by som to bral. Ja by som to akurát tak ako by nevidel tak dramaticky, že človek proste ide na PH nebo na OF a teraz vlastne kvôli tomu potom už nejde do fitka a sa nezlepšuje a neviem čo. To není tam není súvislosť podľa mňa. U normálneho človeka tam prostě nemôže byť žiadna súvislosť v tomto. Zvedat sebevědomí, tak to fakt nedělejte tím, že si založíte ofíček, budete se tam fotit nahé a ještě, vole, a budete sbírat nějaké sympatie od zoufalců. To v ničem nepomůžete. To je to samé, jako když cítím se blbě, dám si tady něco, abych se blbě necítil. Pomůže to krátkodobě, ale dlouhodobě tě to jenom více zničí a vytvoří kopu nových problémů. Radši pracujte na sobě, psychicky i fyzicky, protože to jde prostě ruku v ruce. Samozřejmě. Dobré, ale nemôžeme porovnávať platformy a napríklad nejaké veci, ktoré sa sypú do nosa a podobne. To je jasné. To tiež človeka odreaguje, ale potom áno, to urobí miliardu iných problémov. Presne tak. Někdo může říct, běž do fitka, to se zlepší. No jo, že ta terapie tomu hodně pomůže a zároveň terapie samotná sice super, ale vole, když do toho nedáš ten fyzický aspekt, vole, tak to nebude 100%. Bože, kam to směřujeme, vole? Kam to směřujeme, ty vole, že holky říkají, vole, že vlastně měli problém se sebevědomím a tohle je ta cesta a chlapi místo toho, aby se snažili hledat si holku, ty tak jsou na internetu a
Já vám děkuji za To tak našťastie není. sledování, můžete si koupit komunitu, což je první odkaz v popisku, dělali jsme tam No dobre, no. Tak OK, tak nakoniec nebolo to našťastie potrebné nejak extra hrotiť a konfrontovať. Snaď vám to niečo dalo, snaď som trošku niektoré veci dovysvetlil. A keď nie, tak ma to mrzí. Tak sa majte, čau. I've been reading all the war, and I've been shutting down the stars. Yeah, 'cause when it rains in the forest.